Uvádíme čtvrtý díl k sérii o kulturních spolcích, které působí v našem krásném kraji. Dovolte, abychom vám v rámci českopolského projektu představili poutavý klub českých turistů ve Šternberku. Rád bych vám představil klub českých turistů ze Šternberka. Jeho činnost jsme obnovili v roce 2015. Klub samotný vznikl před 100 lety, v roce 1921. My jsme v roce 2015 obnovili činnost klubu turistů a navázali jsme na úspěšné pochody, které se dříve jmenovaly S primem kolem Ecce Homo. A my jsme nazvali Jarní putování kolem Ecce Homo. A tento pochod je vždy první sobotu v květnu. Dále pro veřejnost pořádáme ještě další pochody, třeba Šternberský Wander, který pořádáme poslední sobotu v září, novoroční výšlap, který je každý rok 1. ledna, a po stopách Yetiho, to je pochod zimní, vždy v půlce ledna v Radíkově, a na tento pochod máme účast kolem 700 turistů. Českých turistů ze Šternberka provádí i pravidelnou údržbu pěších turistických tras. Tyto trasy obnovujeme pravidelně každé 3 roky. Celkem máme vyškoleny 3 značkaře, kteří obnovují trasy na Šternbersku. Jsou to trasy, které vycházejí z náměstí ve Šternberku až do Hůzové, do Dálova, do Domašova nad Bystřicí.
Novoroční výšlap pořádáme každý rok 1. ledna. Vycházíme z náměstí Svobody od bývalého kina a trasa vede na Zelenou budku, kde probíhá každoročně sbírka na vozíčkářské trasy. V rámci akce Novoroční čtyřilístek vybereme pravidelně částku kolem 2000 korun, která potom se všemi kluby, kteří tuto akci pořádají v republice, vybere se zhruba kolem 200 tisíc a ty pak putují na úpravu tras pro vozíčkáře nebo tělesně znevýhodněné turisty. Pořádáme turistický pochod po stopách Yetiho. Uspořádali jsme zatím dva ročníky. Na prvním ročníku se sešlo přes 300 turistů, na druhém ročníku už přes 700 turistů. Máme trasy pro děti okolo 4 až 6 km. Akci pořádáme v Radíkově. Trasy vedou přes Svatý Kopeček, delší trasy až do Pohořan a zpátky do Radíkova.